Devyata, né? Thank you.
chicks as you watch it, I throw you on the spot. So some shit on the table, I said we can't stop. I ain't nothing to you, turn you into the glasses. So I watch you get my prostitutes. Stars are big and it's still a kick of fun.
Neviděli jste tu moju robu? Kaj ta moja roba šla? Hebaj si babino, neslyšíš, bo ona je hluchá. Já ti dám hluchá, Harasimová se meduru, po tobě. Neviděla jsi toho našeho synka? Co? Že jsi toho synka? Ale ní, synka, ruka našeho. Jo, dávej mu bílečko. Nevidíš kluka? Dědo, babičko, tady jsem! Dědo, odhoď kriku a půjdu boxovat! Už já kriku, nevím na ty tvoje ruce a bolí mě chvět. Tak babi, počkává kusle. Já kriku, já už jsem stará. To jedině, že bys nám přinesl. Elixír mládí. No dobrá, kam bys se pro ten elixír mládí měl vydat? Do doktora? Ne. Do léďárny? No, to by to muselo být na předpis. Už vím. Do lesa. Yes. Borovice, smrček holka, proběhli moc lesa. U nás v lese je super školka, tam se na to vždycky pozvědí. Yeah.
dát nechtěli, protože já se nebudu dívat z téhle výšky na ty vaše obyčejné hnědé šišky. Holky, mě se pořád nechce dělat denní a noční. Nejlepší je prý být strom vánoční. Ten městek, ty mají borovice, smrky a jedičky. Ve vlasech lesklé barvné kouličky. Babičku, ale holky, za mě je nejlepší Albert!
venec ani světýlko. Ale já bych požádala, abyste svítili, protože když budu svítit, tak stromu dorostou jehlice a oni mi dají elixír mládí pro babičku a dědu a oni si se mnou budou hrát. No jo, ale my svítíme jen při první sněhové loďce. A ty jak můžou, tak nepadaj, víš? Takže až napadne a uschne. Ne! No, tak já mu ještě přemluvím. Jsem zpátky, co vidu? Vězdy? Pozor! Teda, koho? Pozor! Týká ty slunce! Bude ráno! Já můžu, už mám ho.
Thank you.
za plotem stojí smrk. Každé ráno pěvnička sklání hlavní.
snad tiše odcházejí. Vypisuju přání za oknem to vůči, i když vím, že pošta je zas nedoručí, stejně to skončí. Ty zázraky se dějí. Thank you.
chci poděkovat všem, co tady dneska přišli, a mě velmi zvládám, že to mohli, co se uděláte z roku. To nevím. A jestli bych mohl, tak bych poprosil paní Kosinkovou Hrašku z Badazova, aby vám to přišli na polu. Thank you.
Prohrál jsem. Já jsem taky prohrál.